Milane, proč právě Slavia? Jsem zalitý slávista, měl jsem možnost do Slavie jít, takže vůbec jsem nepřemýšlel, vůbec jsem nad tím nějakým způsobem neuvažoval, prostě jsem řekl, že chci a jsem rád, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. Trenér Petrouš s tebou počítá spíše do obrany. Jaký je tvůj takový post, kde se cítíš nejlépe? Tak hlavně to je kraj, že jo? Tam hraju celý život a jestli to bude z obrana, jestli to bude krajní obránce nebo záložník, to už si myslím, že není takový rozdíl a jsem rád, že budu hrát a ať to bude kdekoliv, budu za tu šanci šťastný. Tvůj agent právě zmínil, že jsi měl i jiné nabídky, zejména nabídky ze zahraničí, přesto zvítězila Slavia. Tak máte pravdu, je to z důvodu, že tu ligu ještě nehrajou tak dlouho, aby se musel někam odcházet. Tady jsem ještě v Čechách prakticky nic nedokázal, takže nechci prchnout v takhle mladým věku někam pryč. Chci něco dokázat tady a potom eventuálně se dostat do zahraničí. Myslíš si, že už bys mohl zasáhnout do podílního zápasu v Teplicích, kde Slavia nastoupí? Tak to je věc trenéra, já budu pevně doufat v to, že jo, že tu šanci dostanu a hlavně, aby jsem začal dobře, nebo abych začal já dobře a odvezl si 3 body. Těšíš se potom za týden, Slavia hraje doma poprvé v nové sezóně s diváckou kulisou, Slavia s Mladou Boleslaví, je to zápas, při kterém se bude loučit i Martin Vaňák, takže se očekává docela velká divácká kulisa. Jak se ti právě bude hrát tady v Edenu před, dejme tomu, slušnou návštěvou? Tak těším se, protože slavičtí vlastně fanoušci jsou tím známí, já jsem jim měl za tohle strašně rád. Takže je to jedna z mnoha věcí, na které se fakt těším, takže jsem netrpělivý. V pátek dopoledne si absolvoval první trénink, tvé dojmy z tréninku? Dojmy super, trénink byl intenzivní, rychlej, takže všechny dojmy jsou určitě kladný. Pane Řebíčku, jak jste slíbil, tak jste učinil. Po Kamilu Čontofalském, Adamovi Hlouškovi přichází další z posila, je to Milan Nitranský. Jak se to rodilo a proč vůbec tento hráč? Takhle, fakt je, že v případě Čontofalského se jedná o našeho hráče, jakoby v případě Adama je to hostovačka, jo? To znamená, máme ještě připravený nějaké hostování, který chceme, aby dopadlo, aby ten manšaft tenhle rok jakoby obhájil pozici, který patří. Nicméně v případě Milana je náš hráč, což je samozřejmě rozdíl než nějaké hostování. Rodilo se to poměrně rychle, byť to bylo komplikované, musím poděkovat jednak i Milanovi, jednak i samozřejmě jeho agentovi a Budějovice také se zachovali velice korektně, takže zaplať pánbu. Je to konečná nebo Slavia ještě posílí do nějakých řád, kde jí takzvaně tlačí bota? No tak ještě musíme posílit, já jsem slíbil, že prostě najdeme nějak ten způsob, aby jsme posílili. Odešlo nám hodně hráčů, máme hodně mladých, ty mladí potřebují k sobě samozřejmě mít i starší. Je dobře, že třeba Čentofalský už může začít hrát, protože samozřejmě on tu obranu si dirigovat bude. Trošku nás ještě samozřejmě zlobí ten předek, že jo? Takže jakoby tam trošku míříme. Ta levá strana taky není ještě úplně jakoby vyladěná, takže určitě nějaké posily budou. Nechci o nich teďka hovořit, protože bych to nechtěl zakřiknout a hlavně bych nechtěl zbytečně zvedat cenu. Kde byste rád viděl Slavii po skončení tohoto soutěžního ročníku? Na jakých místech? Takhle, já jsem přesvědčený, že máme na to, aby jsme úplně v pohodě prostě byli v té první půlce. Tam se trošku lišíme s Mirkem Platilem, který si myslí, že budeme 4., 5. Já budu rád, když to tak samozřejmě bude, ale já tenhle cíl nemám, protože po těch nelehkých dobách, co byly minulý rok, nebo respektive tenhle rok a předminulý, tak jako co si všichni pamatujou, tak považuji za úspěch, prostě když bude konsolidace jednak jakoby rozpočtová, hráčská prostě a hlavně hráči a tým, aby byli v pohodě. Jo.